Počkej, počkej, kámo, ale to nezatočíš, dokud se nedáme, ty pod tím panáky. Kámo, já jsem prostě úplně, mám žížu. Radovan, jsi alkoholik, čere? Nejsem alkoholik, čere jedničku, čere jedničku, pokud si myslíte, že Radovan je alkoholik. A protože... dvojku, pokud si myslíte, že mám prostě jenom žížu. Ty to máš Černocha. Co jsi to řekl? Co jsi to řekl Černocha, za slovo? Černocha, kámo, Černocha to máš. Ty vole, zajebkalo ty. Time out, Radované, Radované. Do prdele, tohle mi ujelo. Kámo, my jsme ještě ani nezačali hrát, už to bude ban? Teď jsem na někoho zabanoval, omylem. Sorry, a teď jsem zabanoval ještě někoho. Protože ten chat skáče hrozně rychle. Do prdele. Sorry, počkej. Zabanoval jsem úplně někoho jinýho. Jsem zabanoval právě 3 lidi. Omylem. Sorry. A nevím, jak to udělat zpátky. On jasně dokazuje, že k tomu, abyste byli slavní a úspěšní, nepotřebujete mít hezký obličej. Kámo, tak ta tě sundala, ty vole. No píči. Ne, to bylo ale na gamera, ty idiote. Aha, já myslím, že to prostě bylo na tebe. A byl to asi os... Radované, co, jaký jsou tvoje dojmy? Ty dislikey. Hele, ještě ti pustím jeden rap od českého streamera a ty mi řekneš, jestli je lepší nebo horší, jo? Tak Radované, dej nám svůj verdikt. Nevím, no. Tak jestli to si dělá srandu, tak je to dobrý. Jestli si dělá prdel, tak... Do já píči. Nevím, no. Oh. A ten první mi přišel lepší. Rüdiger a po něm Matthias Ginter. Radovane, jsi něco koupil za 10 dolarů? Kámo, asi těžko, já ani neumím, jak se kupuje, ty vole. Radovane, ty jsi fakt něco koupil... Omylem. Ty jsi koupil za 10 dolarů věci do Clicker Heroes. To jsi neudělal. No, pusu. Ne, no tak dobře. Oh, to je teplá už. Cože, kurva? Radom, nemůžeš mi říct, co kurva děláš? Já se snažím nasadit si čepici. Kámo, se bude na strašku. Až pojedeme v té tvojí multiple. To není multiple. Je to multiple, dneska jsem není to multiple. Dneska jsem to normálně taky je to fakt multiple. Normálně Radovan jezdí do práce v multiple. Jako všechno je sranda, ale multipla to není sranda. Není to multipla do prdele. Kdybych měl jezdit v multiple, tak by mi za to museli platit. Ne. Ale teď ti za to platí, když s tím jezdíš do práce. To je služebná, ale není to multipla. Teď si řekl, že to je služební multipla. A není to multipla. I am what I am today, cause I do it my way, not